Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a je to tady, přichází nová verze a společně s ní i nějaká další speciální nabídka do prémiového obchodu. Pojďme se na to teda na všechno společně podívat přímo na hlavní stránky. Přesunuli jsme se přímo mezi novinky a tady už to máme, aktualizace 1.2. Na obrázku tam jsou nějaký ty tanky s omezeným matchmakingem a uprostřed je DKV-5. No a jako další je tady ta speciální nabídka Typ 62, čínský útočník na křídle, takže pojďme se nejdřív podívat na ten typ 62, jaká speciální nabídka tady na něj je a jestli se vůbec vyplatí. No, pokud si to rozklikneme, tak tady můžeme vidět, že ho můžeme najít ve dvou různých balíčcích, ultimátní a prvotřídní, takže tady není žádná standardní varianta, budeme to teda minimálně muset kupovat v té ultimátní. Ale kdo ví, třeba tahle ta ultimátní nabídka se vyplatí o to víc, no pojďme to zjistit. Pokud se na to teda podíváme, hodí nás to na tuhletu stránku do prémiového obchodu a tady ten typ 62 můžeme sehnat za 984 korun, což za sedmičkovej lehký tank je docela dost, ale ono v tom balíčku bude o dost víc věcí. Co tady všechno máme? Samozřejmě typ 62, bez něj by to prostě nebylo ono, že jo, takovýhle speciální balíček. 100% posádky, stání v garáži, 4750 zlaťáků, což je hodně pěkný, protože to nám klidně dá na nějaký další prémiový tank třeba 6. týru. K tomu 15 misí, 5x více zkušeností za vítězství a 30 osobních záloh plus 200% zkušeností posádky na 2 hodiny. Takže hlavně díky tomu, že je tady těch 4750 zlaťáků, tak si myslím, že tady ten balíček se dost vyplatí. Je to jako kdybyste si koupili tady sedmičkový týr, typ 62, prémiový lehký tank, který je docela dobrý, a k tomu jste dostali vlastně možnost si přikoupit ještě nějaký další šestkový týr. A nebo s těma zlaťákama, že jo, můžete udělat, co chcete podle vaší potřeby. Rozšířit garáž, rozšířit kasárny, a nebo třeba odmontovat nějaký to vybavení z tanku. To už je jenom na vás, k čemu zlaťáky využijete. No ale rozhodně vždycky se vyplatí mít aspoň nějaký zlaťáky připravený. Nevíte totiž, kdy je můžete potřebovat. No a teď ten typ 62. Jaký to je tank? Je to teda čínský prémiový lehký tank sedmičkového týru. No a jak si poradí proti ostatním tankům? Pokud jste hráli VZ-131, ten klasický standardní lehký tank, tak tady typ 62 je téměř stejný jako ta klasická VZ-131. Opravdu ty rozdíly tam jsou jenom minimální. Takže pokud vás baví čínský lehký tanky, tak proč si nekoupit tady ten prémiový, kde teda můžeme rychleji cvičit posádku a ještě vydělávat hromady kreditů. Za mě tohle to je hodně dobrý prémiový lehký tank, který teda rozhodně doporučuji. I když má takovou věž, tak nevydrží, nemá žádný pancíř ani na té věži, i když by se mohlo zdát, že opravdu tam by to přeci mohlo odrazit. Ne, ani tam to neodrazí, ale je to krásně pohyblivý, má to dobrý maskování, dobrý dohled a dobrý dělo. Takže prostě lehký tank, jak má být, tak jak by správný lehký tank měl vypadat. Takže rozhodně tady ten tank 100% doporučuju. No a pokud zrovna chcete přikoupit i zlaťáky, tak můžete právě v tady tom speciálním ultimátním balíčku za 984 korun. No, může se to zdát jako, že je to docela dost, ale opravdu, když si to rozpočítáte tady dole, co všechno k tomu máte, tak si myslím, že se to vyplatí. Takže řekl bych, že balíček se vyplatí, určitě ano, no a celkově tady ten lehký tank se vyplatí hodně, ten je podle mě hodně dobrý. No ale samozřejmě budu rád i za vaše názory, jdou do komentářů, třeba pokud máte přímo typa 62 v garáži, tak mi určitě napište, co si o něm myslíte a jak se vám s ním hraje a připište tam i, že ho máte v garáži, anebo třeba pokud si ho budete teďka kupovat, tak si mu dejte 2-3 bitvy a taky napište váš názor na tady ten prémiový lehký tank. No ale my se nebudeme nějak dlouze zdržovat v prémiovém obchodě. Pojďme se podívat, co nám přinese nová verze a kdy teda konečně přijde. Máme tady aktualizaci 1.2. Začněte se závěrečnou sadou misí druhé fronty, podívejte se na změny prémiových vozidel s preferenční tvorbou týmu a prozkoumejte nové i přepracované mapy. Spousty tady těch věcí už jsme si ukázali v předešlých videích, ale pojďme se to tak nějak celkově shrnout pro připomenutí. Takže máme tady úpravy u 10 prémiových tanků s omezeným matchmakingem, včetně KV-5, podívejte, jak tady krásně stojí vepředu. Pak tu máme IS-6, Jack Tigera, typa 59, jo, typa 59, já jsem teďka neviděl, jestli to není T-34-3 a Super Pershinga, takže tyhle ty tanky a samozřejmě i dalších 5, ale to jsme si všechno už říkali, jakých tanků se to týká a procházeli jsme si postupně i ty vylepšení. Pokud jste třeba to video neviděli, tak určitě se podívejte, myslím si, že tam jsme si to krásně ukázali a ke každému tanku jsem vám řekl svůj názor. Ale každopádně myslím si, že tohle to je opravdu hodně dobrý, za to velký palec nahoru.
Jako další, tady je začátek třetí operace o objekta 279R. Začněte s postupem ke třetímu tanku za odměnu těžkému sovětskému stroji 10. úrovně s názvem Objekt 279R. Tato operace je zcela a pouze o konzistentním získávání dobrých výsledků v několika bitvách. Jsem zvědav, co nás čeká za mise tady v tom případě. Nevím, jestli třeba někdo z vás už dokončil Chiméru a bude moct rovnou s touhletou aktualizací začít hrát tady od toho objekta. Jestli jo, tak mi to napište do komentářů, i když opravdu ty mise na Chiméru jsou dost těžký. A teďka vás určitě někoho napadá i otázka, jestli se to podařilo mně splnit, protože pokud jste viděli video, kde jsme se společně koukali na mise za Unii, tak to vypadalo jako, že to nestihnu, že jo? Což by byla škoda, ale já vám teďka tak jako lehce prozradím, že Chiméru stihnu. Že už stojí v mojí garáži v tuhletu chvíli, kdy točím tohleto video. Takže ano, stihnul jsem to a budu moct potom vyrazit na mise pro objekta 279, ale k tomu se ještě vrátíme v trošku jiném videu, ať to dnešní video není zase přehnaně dlouhý a navíc dnešní video je hlavně informační. Jako další novinku, co nám přinese tahleta verze, je nová mapa Hranice říše. Mapa Hranice říše, dříve dostupná pouze na čínském serveru, se poté, co se dočkala vřelého přijetí a pozitivních ohlasů od domácího publika, otevírá všem regionům. Čínský server je celkově takový trošku jiný než ty ostatní servery, mají tam spousty věcí jinak, mají tam spousty tanků, který my nemáme, anebo některé tanky, které jsou u nás vzácný, tak oni tam můžou koupit za zlaťáky, takže celkově mají to tam úplně jinak. No a přidali si tam i tuhletu speciální mapu, která teďka přichází i sem k nám. Prohlídku tyhletý mapy jsme si dělali dokonce společně s Tamasem, takže pokud jste zase to video neviděli, můžete na ně mrknout, určitě ho najdete v nedávné historii, protože jsme to natočili asi před pár dnama, takže když tak určitě mrkněte, za mě zajímavá mapa, jsem zvědav, jak to bude vypadat přímo na bojišti. Další, co přináší tady ten update, jsou přepracované mapy a to už je něco, na co jsme se tak úplně nepodívali. Změny na mapách Overlord, Redshire, Ruinberg a Pouštní řeka. Máme tady i nějaké obrázky právě z těch map a zrovna z těch míst, které budou trošku pozměněny. I když teda na některých těch místech, jak teďka koukám, tak si nemůžu úplně vzpomenout, co tam je teďka jinak na těch obrázcích. Takže opravdu nevím, to asi až potom najdu přímo, až budu hrát tu mapu. Takhle opravdu nevím, no, co by tam bylo teďka jinak. Třeba tady na Overlordu. Nevidím tam žádný rozdíl, možná, že někdo z vás už ho vidí, ale já ještě ne. Můžeme kouknout ještě na další obrázky, které tady jsou pro nás připravený. Opravdu hodně obrázků z toho Overlordu, takže hlavně asi tam bude nějaký přepracování. A tady už máme konečně Ruinberg. A Ruinberg znám dost dobře a stejně tady nevidím žádný rozdíl, tak nevím, no. Asi koukám nějak špatně. No, tak nevím. Jestli ta fontána tady, možná... Ne, určitě tady budou nějak jinak rozmístěny ty budovy, ale já opravdu teďka si to asi úplně nedokážu uvědomit, jak to tam vypadá a jak to bude vypadat. Za to tady je ten rozdíl viditelný docela dost, že? Tady ty kameny, no, tak tady to je vidět hodně. No a to je poslední obrázek, takže pojďme dál. Další tady máme, že nyní budou k dispozici ve strhujícím HD mapy Velký park a dálnice. Mapy, které už dříve ve hře byly a teďka přicházejí v HDčku a přicházejí i asi docela dost přepracovaný. Uvidíme, jak to bude vypadat. Opravdu, nevím, co si o tom mám myslet. Za Velký park jsem rád, protože ta mapa mě dost bavila. Na těch nižších týrech to byla velká sranda. Dálnice tam mě nikdy moc nenadchla, protože tam to bylo tak, že vždycky tým se vydal do města, jeden tým a druhý tým to objel okolo a sebral základnu a těm základnám se dalo vracet prostě strašně pomalu, zvlášť pokud jste měli tu dolní základnu, tak tam jste se téměř nemohli vrátit kvůli tomu, že jste tam vlastně jeli dolů až do řeky a potom zase nahoru do kopce, takže než byste se stihli vrátit, tak ta hra 10x skončí. Takže dálnici moc nemusím, na Velký park se těším, pokud ho nějak neskazej extrémně, tak na ten se opravdu těším, ale doufám, že ne. No a možná si říkáte, že tady nikdy nebylo napsaný, kdy teda vlastně ten update přijde. To si musíme vypočítat tady podle upozornění, že bude odstávka serverů. Servery World of Tanks nebudou dostupné 10. října od 2.30 do 9 hodin ráno, abychom mohli dát vše do pořádku. Já teda doufám, že vše bude v pořádku, protože někdy to prostě blbne, když vyjde nová verze, ale a zase když v té verzi je toho hodně, tak není se čemu divit, ale někdy se rozbijou takové věci, že byste si řekli, že třeba s tou novou verzí to nemá ani nic společného. Samozřejmě teda nová verze přijde zítra a už od 9 ráno ji budeme moct vyzkoušet, takže já se těším a samozřejmě si hnedka vyzkouším KV5.
protože z tady těch všech věcí, co tady jsou, se samozřejmě nejvíc těším na to přepracování těch tanků, ale zároveň mě i zajímá, jakými se budou tady do toho objekta, takže za mě dobrá aktualizace, já se na ní docela těším, nevidím tady žádný problém, až možná na tu dálnici, ale uvidíme, třeba dálnice bude vypadat úplně jinak a třeba najednou to bude super mapa, kterou si nakonec ještě oblíbím. Takže tohle to jsou novinky, co přinese nová verze 1.2, která přijde už zítra ráno. Takže se určitě připravte, bude to stát za to, pokud máte nějaký tanky s omezeným matchmakingem, který prochází úpravou, ty osmičkový týry, tak si myslím, že se na tu verzi taky těšíte, stejně jako já. No a jelikož tady z hlavních stránek je to všechno, tak se pojďme vrátit zpátky do garáže. Vrátili jsme se zpátky do garáže a vy asi z mýho hlasu slyšíte to nadšení, prostě KV5 dostane vylepšení, to je úžasný. Tak dlouho jsem na to čekal, až ji vylepšej, až ji zvednou tu průbojnost, podívejte se sami teďka, 167 na základní munici, to je ostuda, že konečně to vylepšej a já se na to strašně těším. Těším se na to, až budu moct tu KV5 vyzkoušet a zjistit, jaká bude právě po té úpravě. Každopádně my se dostáváme na závěr dnešního informačního videjka. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. No a pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tady dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký super komentáře, napište mi vaše názory na to, co má přijít v nové verzi a zároveň i vaše názory na typ 62. A jestli si ho třeba koupíte, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaké dotazy, pokusím se vám neodpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau!